Kubanec. Po své minutě se domácí ujímají vedení hráč číslo 18 Dan Samko. V 39. minutě zvyšuje domácí družstvo na 2-0. Branku z pokutového kopu střelil hráč číslo 16 Straňa Lukič. Cizinec.
skončil první poločas utkání mezi FK Tlumec a Admirou Praha. V 6. minutě snižují hosté na 1-2. Branku střelil Viktor Záruba.
4. minutě se hosté ujímají vedení 3-2. Branku z pokutového kopu střelil hráč číslo 11, Trajan. Já myslím, že to je to, že když... Thank you.
si odpočinu. Číslo, fotky. Odpočinu číslo. Krásný. Skončilo přátelské utkání mezi domácím celkem FK Krumec a Admirou Praha s výsledkem 2-4. Děkujeme vám všem za návštěvu a dovolujeme si vás pozvat na první mistrovské utkání, které se hrajeme v neděli 1. srpna v 10.15 hodin s tradičním soupeřem Jabloncem B. Thank you.